Nazdar. Říkal jsem si, že si zasloužím trochu odpočinku a plavání v tepermálních plamenech. Ale když jsem sem přišel, bylo tady plno prorabáků a pak nějaký doktůrek, který mi řekl, že ví, jak nalákat anděly. Úkol v této misi? Přinést mu tašku. To myslím ještě zvládnu. Uj, šipkou přímo. Oni mu ji tam myslím hodili, protože, že jo, takový výzkum je rouhání. Ještě, že mám ten perk ryba, takže bych tohle asi měl přežít. Ale začíná... No nazdar. Do prdele, já se nechci utopit. Utopím se okamžitě, nebo mi jenom začne ubývat zdraví? Ani jedno. A si děláte legraci útočit na mě, když jsem ve vodě? Za to zaplatíte. Pápa. Co? Ty bože, oni... Jasně. Oni na... Ve chvíli, kdy jsem byl v té vodě, tak na to zase zaútočili tyhle blbečci. Já vám dám. Na co potřebujeme lákat anděly? Teď oni přicházejí sami. Já jsem odstřelovač s kulometem. Takový expert jsem. Sakra, Boomer potřebuje pomoct. Dobře, oblast zajištěna. Boomere, neumírej. Já tě zachráním. Vydrž nám ještě chvíli. Prosím. No vidí, vypadá to, že si to docela užívá, tenhle termální pramen. Tak pojď. Zatímco ty ses tady koupal, tak já jsem bojoval. No, upřímně řečeno, troška variability v melee zbraních by jenom prospěla. Tyve. Kolikrát už jsem tady někomu zachránil život. No, co pro mě máš? My name's Charles. Everyone calls me Doc, but I'm not that kind of doctor. I'm a veterinarian. But right now I guess I'm the resident ER doctor. Stitching up bullet wounds is a lot different than delivering cabs, that's for goddamn sure. Sorry, doesn't matter. Here's the deal. I stumbled on something that seems to attract the angels, which means we could herd them. I went out to try a field test, but things went sideways. Fucking cult. I'm missing ingredients, and if I stay out here, I'm just gonna wind up dead. I have to get back to the prison. Can you help me? I've got the list of stuff I still need. If you could find them, we may actually have a chance at surviving. No jo, ale... Dobře, co to bude? Jednu nepoškozenou kůži z černého medvěda. A dvě z vidlorohu. Na co to kurva potřebuje? Dobrý, naštěstí se mi zobrazují nějaký ty oblasti. A tady je zrovna svatyně, tak tu vyhodím do vzduchu po cestě. Dobrá, nejdřív ke svatyni. Vol další? No, už je to třetí fáze, tady lítají ty vyvolení, aby mě zabili. Málem jsem řekl vyholení. Kdo to je? Jo, to je jenom tenhle čokl. Jasně, tenhle potřebuje zachránit. Ale tamhle je ten jelínek. Jo, to je kněžka. Ty vole! On mi vlezl málem do rány a já ho málem sejmul. Haleme se, co ty tady, kamarádičku? Super.
No a hned i nějaký ty perk puntíky. No co chceš? A pak že jsou úplně bez hlavy. Tyve, nech mě bejt. Já se tady jenom v klidu lovím. Já jsem jenom průměrný Američan, vyrazil jsem si na lov jen tak. A je to v prvnou. Mně docházejí náboje. Sorry, Boomre, ale tady potřebuju někoho jinýho. Tady tohohle blbínka. Ty vole. Ještě 13. Nech mě bejt, ty vole. Já jsem ti nic neudělal. No, dostáváš zásahy, to znamená, že bys se měl otočit a odletět, nechat mě na pokoji. Dobrý je, že Média Béďa by na mě měl zaútočit. Aha. No nic. Dokonalý lov, a pak že to k ničemu nebude. Já jsem vůle a minul! No. Tak jako geniální, doopravdy. Naštěstí si jich můžu vyrobit víc. Stůj! Já potřebuji jenom tvoji kůži, nemám v úmyslu tě zabít. Ježiš, to je morbidní ještě víc. Je, Horku, ty jsi našel medvěda, to jsi hodnej. Já mám vnitřní blok, já nechci lovit, ale musím, no. Ty, co to je za zvíře, sakra? Ten medvěd vydržel... Co? Jo. Hej, to je jenom haluška. Co? Dobrý, kůže z vidloroha mám. A teď ještě medvídka. Ne, ne, nesmím dělat tyhle kaskadérský kousky. Jinak mě zase určitě zabijou. Ježíš, co je tohle? Víte, Wolverine. Jo, dobrý, beru si. Co? Jo, aha, on je to asi haluška. Beru si další a... Kde je ten medvěd, co mi tehda utekl? Dobrý, jednoho mám. Pral se tady s pumou. A já jsem jakožto správný policista, jejich konflikt zastavil. A jakožto správný americký policista se mi oba zabil. Takže už se neperou tak trochu. A stažení kukuáři dokončeno, nádhera. Danger, high cliff, stay on trail. A když už jsem tady, tak jsem se rozhodl vylézt na Raptor Peak, protože tam je preperská sklíž. Hustý, to je dobrý. Co mám dělat? Tak pozice pro hák je tamhle. A já jsem... Ale já nemám kudy jít. Je takhle. Nezobrazilo se mi to akorát. Ty, a že dokáže líst, když se mu to takhle houpe. Je takhle. To nebude tak jednoduchý. Uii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 
Zachraňte mě někdo! No, to je dobrý challenge tohle. I s houpáním na laně. A když nevím kudy kam, prostě namířím nad sebe a začnu... A sakra. Orly. Jako zodpovědná orlí rodina dali si do hnízda lékárničku. Pro všechny případy. Ne, počkat, raptor. Ne, to není pták. Není myslím žádný pták, co by byl označován jako raptor. Počkat. Ty vole. OK, tak tohle je drsný teda, to musím uznat. Ale tam doletím bez problému. Ale jako tohle je docela akrobatický zážitek. Au. Jak se sem dostal, hádku? No to. Dobrý, tak teď umřu, protože mě uštknul. Tak se mějte hezky tady. Ježiš, snad mě nebude prudit nějaký prorabák v letadle. Au. He? Co to bylo? Ježiš, lidský kosti. Je dokonce... Počkat, klobouk? To unesli Indiana Jonese. Tak jako ne, každý klobouk je od Indiana Jonese. Rozlučka. Vidím, že tady tady orlíček je taky prepper, nebo co to je za ptáka. Ano, orly už jsou nastavený za to, že je tady neustále prudíte. Jo. Co je tohle? Locika kompasová prosobrutnaté, někdo si tady udělal skrýš bylinek. Nejspíš je hulej, když není marihuána. Já vím, blbej for. Ten týpek je teda fakt odolnej. On se je schopný udržit, když tady mlátí sebou do stěny. Ze zhora to bude krásný skok. Na letacím obleku. Jo, Hurk se mnou nemůže jít, protože je to starý nemotora. Teda on není starý, on je mladý, ale je úplně blbej. Měl jsem jít tam tudy. To je dobře, pilote. Pokud seš teda prorabácký pilot. Doufám, že na mě nezaútočí nějaký z těch ptáků, když jsem tady. Tady se nikam nedostal. Bum. Co? Oni jsou tady? Co to je za ptáka obřího? Proč jste je nenechali na pokoji? Víte co, s tímhle... Jo, oni tady tábořili, oni se tady rozhodli skrýt. Já, týpek tady hrál PUBG asi. Jo, tak jsem je tady okradl. A no, necháme tady na pospas jejich osudu. Protože jako... Vole, radím ti dobře. Vypadni odsaď, jo? Za co jsem dostal? Jo, za ty časopisy. Vejš už to asi nepůjde. Nebo možná jo, tudy. Ona je zase zraněná. Ah, jsem pán světa! Dobře, ještě jednou ti pomůžu. Ach jo. Náno pitomá. Tady vraždíme symboly téhle země. Pokud to teda jsou orly bělohlaví, já nevím. Jenom protož tady dle nána se rozhodla, že si sem vyleze. Počet stažených orlů, ach jo. Já jsem ty body nechtěl, já chci, aby byly ty orly naživu, ale... Tato nána prostě neodejde odsaď.
Je to jako sestřelovat německý stíhačky v Call of Duty. Je ti jasný, ty krávo blbá, že tady mají nejspíš malý. A ty teď umřou hlady kvůli tobě. Já ti jako nemůžu nechat zemřít, protože proto jsem sem přijel, že jo, abych chránil život Janíku. Ty si děláš legraci, ale už. Ty si sama prostě neporadíš, viď? Možná jsem ty orly mohl jenom omráčit, když na ní vlítli. Jo. Tak, doufám, že jsi se sebou spokojená, ty náno pitomá. Ach bože. Svině. Já se jdu proletět. Nenásleduj mě. Skválně, jestli dostanu nějaký bodíky. Ne, nedostal jsem bodíky za to, že jsem jí jednu vlepil za to, jak je blbá. No ale kde je cíl mojí mise teďka? Tak asi tam budu cestovat rychle, až tady přistanu. Najít toho medvěda mi trvalo teda dost dlouho. A co je tohle za cíl mise? Ježiš, tam asi nedoletí. Ježiš, ne, tady už to začíná být vážný! Ty vole. Co je tamhleto? Nebudu se dívat na mapu, to bych si zkazil překvapení, dojdu tam hezky po svých. Tady už mám halucinace, jak je tady všude ta jejich... Jakže se tomu říká, blaženost. Dobrý, tady něco je. Ale není se tady kde uchytit. Je, Horku, ty jsi mě našel, hodnej kluk. Dostaneš cukrátko k večeři. Teda po večeři. Nenechám ti žrát cukrový k večeři přece jenom. Jo. Jo, jasně, najděte skrýš. Tak jo, když už jsem tady. Vedle. Já mám strach. Tady jsou ty vlci zmutovaný. Ach jo. Co se jim tady stalo? Počkat. A kudy teď? Jo, tamhle. Horku, ty tady počkej, jo? Jsem si jistý, že ty vlci tě budou mít rádi. Já zatím najdu tu jejich skrýš. A pak odsaď asi hodím rychlý cestování. Ty vole, bacha. Pustý. Ne, mohl jsem skočit krásnou šipku. Jo, tady je to skrýš. Dvě rychle zbraně s tlumečem. To jsou debílci, oni si nevšímají, že za nima... Oni si prostě nevšimli, že za ní, že na ně svítím zezadu. To jsou blbci. Je to tady? Obejděte zvíře očima a zkontrolujte, aby se to údajně sbírali dříve. Blá, blá, blá. Tyve, když ty vlky vypustím, tak po mně půjdou. Protože si neuvědomují, že jim chci pomoct. A tady to je větší, než jsem si myslel teda. Oni tady mají vrtulník? A to je jako všechno, jo? Mají tady být někde
talenty, časopisy? Tady. Ah, super. Tak jo, když už jsem tady, tak si vezmu ten vrtulník, jenom jestli odsaď zvládnu odletět. Když ne, tak to bude jenom trapný, ale budem, ale pojď. Ale čeká mě rychlej respawn. Jo, už to tady narážím, už to tady narážím. Tvoje, to je docela drz. Mý odsaď vylétávat. Ježiši, jak se ta helikoptéra ještě dokáže držet ve vzduchu, pro boha. Kde mám ten úkol? Ne, to jsou ty ozbrojený konvoje. Jo, on už je ve věznici Hope County. Výborně. Tak tu letím za ním. Tady helikoptéru si můžete nechat, já mám důležitý úkol u toho doktůrka, který ho nikde nevidím na mapě. Co můj kolega už se probral? Ještě ne. Tak co doktůrku? Jsem tady! You made it! No to si piš. Finding this stuff? Would have taken me months. Faith's angels might as well be walking corpses. Too far gone to bring back once you get that much bliss in you. But with this stuff, we might be able to just herd them out of the way. Once it's ready, do you think you can give it a field test? I'm positive it'll work, like 95% positive, but we still need to make sure. To je o 5% méně, než bych rád viděl. A je to například z doktora mise splněna. A hned je tady další. Co pro mě máš? Kámo, and get back to safety. Okay. Okay, maybe 75% sure the formula is correct. So, you know, be careful. Arguing over money. Co se děje? Jo, musí to připravit. Set for trial run. Test přejetého zvířete potvrdil moje nejhorší obavy. Odo, jo, jasně. Jo, jasně, nejlze zachránit, bla bla bla. Jako deputy, we're set for a trial run. Ano, pane. Herku, jdem. Ne, ty se mnou nejdeš. Do tohohle jdu sám. Ty bys tam ještě začal střílet tím raketometem a bylo by to všechno v prdeli. Tak zatím. Okay. To je kousíček. Nicméně pořád mám neodbytný pocit, že když ještě jsou schopný sbírat ty kitky a obecně jako nějakých relativně neúplně primitivních úkolů, tak jako nejsou tak úplně vymletý, aby se nedali zachránit. Jako jo, kdybychom je prostě dali na abstinenční kůru, prostě hard withdrawal, tak by část z nich pravděpodobně zemřela, ale ne všichni. Jo, už jsem se lekl, že mě zase zajímají. Dobrý. Wanted to remind you not to disturb the angels. If you upset them, you won't be able to test the experimental bait. They'll ignore it, and you'll be left with a rabid horde. Ale bych je všechny pobil, no. Dobře, ale co mám teda dělat? A je to řeči.
jsem vůl. Mhm. Geniální, poslední zásah a on ho přežije. Ej kámo, on tady zrovna upadl vedle mě. A to nic nebude, ty vole. Jseš nějak jenom paranoidní. A já očividně nejsem moc dobrý odstřelovač. Tamhle je poslední. Ten už tuší, že se něco děje. Ježiši. A je to řiti. Tohle není možný, já se prostě netrefím. Aha, umístí návnanu na stůl. Na stůl, který je celý obehnaný těma lotrama. Jo, jasně, úžasný úkol, díky moc, hro. No, normálně jsou schopný používat nástroje a tak. Jako kognitivní schopnosti mají nejspíš snížený, ale neřekl bych, že to je úplně v prdeli. Ne, včely, prosím, ne. Je, tady se tady válí časopisy. Jako říkali, že jich tady je horda. Ale upřímně řečeno, moc jich tady není. Dobrý, co teď? Dostaňte se na střechu kůlny. To by neměl být takový problém. Hop. Ale oni umějí líst po žebříku. Deputy, so here's the thing. I'm positive I added adrenochrome to the bait mixture. But the problem is, I'm staring at a full vial right now. Maybe I didn't put it in? No idea how that's might affect the results. As long as I haven't put the bait down yet, we could re-examine our plan. Ty vole. Ovlivnilo to ten test tak, že přišli blbí rosomáci. Jo? Jako, nevím, co jsi představoval. Adelaide, potřebuju pomoc. Oni se tady zatím chvíli pobijou mezi sebou. Já jenom sejmu pár velice přesně mířenými ranami. Ježiš, ty andělé jsou odolný vůči mým ranám. Ty na co čekáš? Do boje! Pořádně je pokrok, ano. Tři nepoškozené kůže z grizzlyho a dvě ze skunka. Dobrý je, že skunkové jsou hnedka tady. Hele, grizzlyové. Fuj, to je hnus. Jo, já jsem přiotrávený. No ale kde se hnat toho grizzlyho? Žádný úkol se mi nezobrazuje. Takže asi pokus omyl. Tak jo, trvalo to dlouho a bylo to plné bolesti a jiného utrpení, ale dokázal jsem to. Mám všechny přísady. Doufám, že to už bude fungovat. Got enough of the bliss infused samples, that's what we needed. I've had time to tweak the formula, and now it's rock solid. As soon as it finishes processing, you'll have a new batch waiting. Mm-hmm. I can't thank you enough for all you've done around here, Deputy. Sheriff said you were good, but I didn't think you were this good. Jako nebylo by jednodušší vzít vzorky a prdnout do nich tu blaženost? Ale se, už je to splněno. Návnada nyní láká anděli, jo, jasně.
toho maslíčka. OK, tak tahle mise byla úspěšně dokončena. Do prdele, co to je? Jsem mi to jenom buglo, nebo jsem zase dostal nějaký ten raušík jejich. Týpek se furt neprobral. No nic, tohle bude všechno. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte na like, odběr a sdílet. V příští epizodě už snad konečně získám dostatek bodů na to, abych mohl jít na Frofaith a pak i na z toho zmrdat Josefa. Tak jo, do té doby se tedy loučím a těším se u další epizody. Tak zatím.